Čau, u dnešního videa, dnešní video je dárek od Farinky. Tak, jako mám to otevřený, ale nic tam neviděla jsem. Že... Ahoj Sáro, posílám ti balík, protože jsi moje oblíbená youtuberka, prosím, toč víc, děkuju. Jo, ok, budu točit víc. Jako, chápete to? Já teda ne. No radši nic. Je mi 15 a nebudu fetovat. Nejsem taková. Tak druhý dopis. Prodávám, jestli budeš chtít ještě, tak zavolej na číslo 730 252 841. Nebudu volat, protože nejsem fečka, je mi 15, ale v pohodě. A teď v těžkých chvílích vám držím palce, ať nejste nemocný a buďte zdraví a držím palce, protože jsou ty těžké chvíle a nevycházejte prosím vás ven, prosím. To se pak bude množit a to nechceme nikdo. No takže tak. A děkuju vám všem za lajky a děkuju. A prosím vás, sledujte mě i na Instagramu, tam se jmenuju mám vlastně jiný, pardon, Sára Vopálková, tady vám to někde vyjede vlastně, já nemám, chápeme se, pardon, a jsem trošku blbá z té karantény. Buďte doma, noste roušky a snad to bude za pár dní lepší a uvidíte se s babičkama, dědečkama, rodinou, tak snad to vyjde, držím vám palce. A sledujte mě na Instagramu, na TikToku, všechno to budete mít dole v popisku, takže tak. A tohle nechápu, nechci to ani chápat, prostě dám to do prdele, to někomu prodám prostě, protože mi to nezajímá, protože jsou těžké chvíle, v pohodě, nudí se tady to, ale prosím vás, už mi to nikdy v životě neposílejte. 15 nebo fetovat. Možná kouřit, ano, to jo, ale tak fetovat. No ale tak dobrý. Tak těším se zase na další videa a pište mi, jaký video chcete vidět. Děkuju. A příští video možná jsem rozhodla, že bude Kdo by spíš nebo nikdy jsem, a to bude mojí sestřenici Sáro. Jo, a dole v popisku bude, kdy budu vydávat videa. A nebo prostě budu mít Kdo by spíš jenom pro sebe, prostě já, ne otázky jenom pro mě. Pište mi to prosím vás na Instagram. Děkuju, nashledanou. Děkuju. Prostě tak. A těž prostě tam v popisku budete mít, kde budu natáčet a řeknu vám trošku tady. Pondělí, středa, pátek bude nový video. Takže příští týden v pondělí bude nový video, protože je sobota a v sobotu nevydávám, takže tak. Ale mohlo by se to změnit na pondělí, středa, pátek, neděle. Takže nějak tak, ale asi možná jenom pondělí, středa, pátek. Nebudem to rozebírat, bude to dole v popisku, ještě se o tom nějak rozhodnu a to. Takže čau u dalšího, jakože čau, těším se na další videa, lajkujte, odebírejte ten zvoneček a těším se na příští video. Čau!